jmenuji se Ferny, pro ty, co mě neznají, a pro ty, co mě sledují, tak na jednu stranu bych se vám asi měla omluvit, protože video nebylo déle než měsíc. Na druhou stranu mě musíte pochopit, protože jsem v maturitním ročníku a momentálně se můj život točí kolem tří jakýchsi věcí anebo priorit, což je teda škola, karate a můj přítel, a na nic jiného mi prakticky nezbývá čas. Už tak stěží tyhle se tři věci, jako točím dokola. Takže se vám jako omlouvám, že nebylo video, teďka vám to vynahradím a budu se snažit občas něco natočit, ale nečekejte, že by ta aktivita byla nějak obrovsky veliká. Dneska pro vás mám úlovky z knihovny, protože je konečně pátek. Já mám pátky hrozně moc ráda, protože mám krátkou školu a značí to, že je víkend a právě nastal podzim. A já podzim absolutně miluju, protože prostě vyjdete ven a je sice strašná zima, ale cítíte tu atmosféru, prostě cítíte a dýchá to z toho a mně se to hrozně líbí. A právě teďka jsem přijela z knihovny, mám tady teda 6 knížek, které bych vám chtěla ukázat. Jako první začnu teda něčím, co se dá jako číst a je to takové jako lehčí a zábavnější. A je to teda knížka Proč jsme se rozešli. Asi to teda není jako zábavné téma. Ale tahle knížka by měla být o tom, že spolu chodili vlastně kluk a holka a rozešli se. A ta holka vlastně předá tomu svému bývalému příteli krabici, ve které je dopis, a tam v té krabici jsou vlastně všechny věci, které nashromáždila během jejich vztahu, a je tam vlastně odůvodnění celé, proč se rozešli a tak dále. A je to moc hezky udělané, protože vždycky tady je obrázek té konkrétní věci a k tomu se vlastně váže nějaký určitý příběh. A v tomto duchu je celá kniha, takže si myslím, že to bude takové zábavné, příjemné na odlehčení. Potom tady mám něco, co je u mě nezvyklé, a to je teda komiks. Já teda komiksy upřímně nemám ráda. Jediné, co jsem kdy četla, byl Čtyřlístek, Garfield, Kačer Donald, ještě Pupíky jsem četla. A teď tady mám toto. Je to knížka Mor. Je to černobílý komiks a já absolutně netuším, o čem je, jenom co vím je, že je na 3 díly. A asi to bude v takovém depresivním duchu. Nevím, může to být zajímavé, já jsem si jako tak to prolistovávala a zatím mě to zaujalo, takže si myslím, že to bude takové jako třeba tajemnější, hororovější a prostě to právě na podzim. A pak tady mám právě další 4 knížky, které se týkají spíše školy a toho jako, že už bych se asi té maturitě měla začít nějak věnovat. A zatím jsem to tak jako neřešila, teď už bych asi měla. A první knížka, já jsem se teda rozhodla, že budu maturovat ze ZSVU a z chemie, i když s tou chemií to bylo takové komplikované, že jsem nejdřív říkala jo, ne, no a tak nakonec jsem si řekla, že jo. Takže tady mám knížku středoškolské chemie, je tam všechno a je docela tenká, já mám ještě jednu doma a ta je teda docela dost tlustší, takže mě překvapilo, že je taková tenká a už bych si jako pomalu měla dělat maturitní témata. Takže tak. Pak tady mám teda knížku Jak se dostat na vysokou a je to podrobný průvodce přijímacím řízením. A já jsem se to tak jako listovala a ono tam je, prostě jsou tam i testy. Je tady průběh studia na vysoké škole, potom jak jako co se dá dělat, co můžete dělat po střední, jak podat přihlášku, co dělat, když vás nevezmou, jak se odvolat a tak dále. A docela mě zaskočilo, že všechny tyhle informace jsou v takhle tlusté knize. Ale já jsem ráda, protože teď jako to budu vlastně řešit, že jo, tento rok, to je takové jako gro. Takže jsem ráda, že tam byla tahle knížka. A poslední 2 knížky se týkají toho, co bych v budoucnu chtěla dělat. A to je teda psychologie. A první je teda od Sigmunda Freuda, Dobyvatel nevědomí. Ono je to jakoby psáno jím, ale jsou tam jakési dovětky autora a různé třeba přidělávky a zajímavosti navíc. A Sigmund Freud, jak asi jako doufám víte, byl a pořád je považován za nejznámějšího psychologa, který vlastně jeho taková jako jeho jako, jak se to říká, prostě na co on jako přišel, byla jeho psychoanalýza a i to je rozebráno v této knize a na tom vlastně se tahle kniha staví. A je to zajímavé. Už jsem to začala číst a působí to zatím dost zajímavě. A poslední knížka je teda Učebnice obecné psychologie
A to je teda pořádná bychla, jako tohle všechno jsem tahala ještě dneska ze školy jako s věcma domů. A je to takhle hodně nahuštěné na sobě, což se mi teda učebnic nelíbí a hrozně špatně se mi z toho učí, že tam nejsou žádné ani jako obrázky, pomocné, nevím, tabulky, vzorce a tak. Ale tak uvidím a třeba z toho něco vznikne a něco z toho bude. Tak, to je teda 6 knížek z knihovny. Určitě mi napište dolů do komentářů, jak se máte vy, co se za tu dobu u vás změnilo, já nevím, co chcete studovat vy, co studujete vy, co si myslíte o tom, co bych chtěla studovat já. A jestli vám třeba i chyběly moje videa, a to je teda všechno a já se na vás těším zase brzo u dalšího. Ahoj!